Zkoušky dospělosti jsou už od pravěku velmi důležitým mezníkem v životě člověka. Mladík se stává lovcem, plnoprávným členem společenství. V moderní společnosti se takovou zkouškou stává maturita. Ukaž, co víš, jak jsi připraven na dospělost. Ale dospělost to není jen vědění. První lásky skončily, začínáme u svých protějšků hledat jiné hodnoty a hledat tu pravou, se kterou založíme rodinu. Ovšem stává se, že tu rodinu založíme se svou první láskou. Romantické, líbezné. Jedna taková snad romantická dívka toužila po své první lásce tak silně a vroucně, jako by se nořila do jádra země. Tak silně a vroucně, až to skončilo v rukou soudkyně Barbary. Dobrý den, děkuji, posaďte se. Soud zahajuje jednání v právní věci navrhovatelky Květy Toužilové proti odpůrci Pavlu Skálovi o návrhu na splnění povinnosti podle paragrafu 3 zákona číslo 89/2012 sbírky občanského zákoníku. Paní navrhovatelko, postavte se. Vy trváte na svém návrhu tak, jak byl písemně doručen soudu, nebo ho chcete nějak pozměnit či doplnit? Ano, trvám. Dobře, děkuji, můžete se posadit. Květa Toužilová je stále svobodná. Na gymnáziu se zamilovala do svého spolužáka. Prožili spolu velký studentský románek plný vášně a nekonečné lásky, nekonečné až za hrob. Ale jak už to u studentských lásek bývá, nemají dlouhého trvání. Květě ta její láska vydržela až dodnes, stále svého Pavla miluje. Pavel, na gymnáziu romanticky milující milenec, odmítá smlouvu plnit. Tragická chvíle rozchodu po tolika letech? Studentská romantická komedie se mění v životní tragedii. Tak každý jednou prožije takovou tu svoji velkou lásku, že jo? Já jsem jí samozřejmě miloval, když jsme byli spolu, byla to krásný, čistý, je to krásná žena, inteligentní, ale samozřejmě pokud to potom překročí v to, že už nejsem rozhodnutý přece já, že v tom stavu chci být a ona pořád ano, je to takový urputilý, tak už jsem musel oddávat od toho ruce pryč a prostě už jsem nechtěl dál. Ona je taková éterická bytost, já jsem spíš nohama na zemi. Pane odpůrce, postavte se. Vy s podaným návrhem souhlasíte? S podaným návrhem nesouhlasím, je to nesmysl. Tohle prostě byla studentská láska a já ti Květuško mám samozřejmě rád, ale to přeci musíš pochopit, že to nemůže brát na vážno. Já nechci ještě rodinu, soud nebyla dobrá volba rozhodně. Dobře, takže s návrhem nesouhlasíte. Nesouhlasím. Dobře, děkuji, můžete se posadit. Pavel Skála byl opravdu zamilovaný, ale na svou první lásku zapomněl brzy. Užíval si mládí, jak mohl. Po promoci trochu cestoval po světě, aby poznal, jak to chodí jinde. Poznal i pár dívek, prožil i nespočet sladkých románků. Co by se vázal na jednu, když může mít rád všechny? Pavel nikdy nepomyslel na splnění onoho maturitního slibu, i když se občas s Květou sešel a nezůstalo u polibků. Ba naopak, vraceli se jakoby dávné vášně. Hrál tu hru dál. Já jsem si opravdu nemyslela, že skončíme všichni tady u soudu. Já jsem si fakt celých těch 20 let myslela, že k tomu sňatku opravdu dojde. A všechny jiné muže jsem odmítala. A oni stejně vedle Pavla vypadali jako úplný nuly. Já stejně s kýmkoliv jsem, tak myslím na Pavla. Nebo i když jsem sama, tak v mysli jsem pořád jenom s Pavlem. Pane právní zástupce navrhovatelky, předneste prosím váš návrh. Děkuji. Vážený soude, podáváme návrh na splnění povinnosti. Jedná se o splnění smlouvy o uzavření manželství, kterou uzavřeli odpůrce a navrhovatelka na maturitním večírku před 15 lety. Tehdy si oba milenci slíbili a písemně stvrdili, že uzavřou manželství v roce dovršení 33 let obou partnerů. Na základě této smlouvy vyzvala moje mandantka odpůrce ke splnění povinnosti. Ten se jí však vysmál.
V souladu s ustanovením paragrafu 3 odstavce 2 písmena D občanského zákoníku má navrhovatelka za to, že smlouvy se mají plnit a žádá soud, aby odpůrci stanovil povinnost uzavřít s mou klientkou manželství nejpozději do 2 měsíců od právní moci rozsudku. Děkuji. Děkuji. Tak, paní navrhovatelko, postavte se. My jsme vyslechli z úst vašeho pana právního zástupce váš návrh. Ten je, řekla bych, docela netradiční. Začneme pěkně od začátku. Jak dlouho jste spolu chodili? To je jak od pradávna. Myslím, že už to bude takových 20 let. 20 nádherných let. A on s vámi po 20 letech odmítá vstoupit do manželství? Ano, je to tak? Vždyť je to celá legrace, tak... Ne, já bych chtěla jenom, aby to Pavel pochopil, aby si vzpomněl na ty naše společné krásné chvíle a to, že si mě teďka nechce vzít, to beru jako na takový poslední závan nějaké mládežnické svobodomyslnosti, protože... Ale tam to mělo i skončit. Já ho miluju tak moc, že já bych nedokázala žít s někým. Paní navrhovatelko, já vás teď tedy chytím za slovo, lidově řečeno. Vy, pana odpůrce, jak jste řekla, milujete. Ano. Vy máte pocit, že on také miluje vás? No ano, je to opravdu tak, ale... Já nevím, co se teď... Opravdu vás miluje, nebo máte opravdu jen ten pocit? Já opravdu, ale nevím, co se stalo jenom teďka poslední dobou, protože mi jak písemně potvrdil, tak i mnohokrát ústně, že mě miluje a že si mě vezme. A teďka, když jsem k němu přišla a řekla, Pavle, už je ten čas být spolu, tak se mi vysmál. To celé bylo legrace, kterou jsme udělali pro nás. Aby jsme bavili naše kamarády, sakra, na Mejdane, ty to víš, to není o to, že ty stvrdíš ne, papírem. Ty jsi tam byl, ty jsi to se mnou. Ale ano, ale tato určitá hra byla legrace. Ježíš, tak to nemůžeš tomu takhle nemůžeš tomu přistupovat, ty to vidíš tak. Celých těch 20 let, to není žádná legrace, to by nikdo nedělal z legrace. Paní navrhovatelko, vy tedy máte 20-letý vztah. Ano. Toto můžete potvrdit. Ano. Vy jste zkoušeli spolu žít, fungovalo to? To my jsme nezkoušeli, protože v naší smlouvě bylo jasně řečeno, po dovršení 33 let obou snoubenců. Sňatek. Mhm. Vy jste měla možnost mít i jiné vztahy, kromě pana odpůrce, a vy jste to odmítala? Ano, odmítala. Tak slib je slib a naše podmínky byly jasně dané, tak jsem doufala, že oba se jimi držíme a já prostě čekám tak, jak jsme se domluvili a jak jsme si společně vysnili. Dobře, jiná forma soužití beze sňatku, to vás nenapadlo? To ne, to já jsem věřící, takže bychom spolu mohli být až po sňatku, jako soužití pravoplatné. Vy jste se ale někdy scházeli, paní navrhovatelko. Scházeli jste se jako milenci? Ano, to scházeli, tak třeba na těch třídních srazech, nebo i v parcích, pod Sněžkou, prostě zamilovaní, no. Dobře, děkuji, můžete se posadit. Děkuji. Paní právní zástupkyně, odpůrce, předneste vaše vyjádření k návrhu na splnění povinnosti. Vážený soude, s návrhem nesouhlasíme. Můj klient dostal jako součást gratulace k 33. narozeninám dopis, kde je žádán, aby splnil jakýsi dávný slib manželství. To s velkou omluvou odmítl. Slečna to však myslela vážně, tak vážně, že jsme tady. Myslíme si, že tímto způsobem se manželství neuzavírají. Jde o významný akt založení rodiny, kde by měla být vůle na obou stranách. V tomto případě tomu tak není. Děkujeme. Děkuji. Tak, pane odpůrce, postavte se. Děkuji vám. Pane odpůrce, vy jste slyšel mnohé argumenty z úst paní navrhovatelky. Vy jste dokonce slyšel téměř opravdu velmi upřímné, až romantické vyznání lásky po 20-letém vztahu, který paní navrhovatelka s vámi má.
Já vám položím otázku, která mě opravdu zajímá. Zajímá mě odpověď na tuto otázku. Milujete paní navrhovatelku? Paní navrhovatelku, nemiluji paní navrhovatelku, mám rád. A tak to bylo od začátku. Ona je velmi krásná žena. Je to žena, kterou jsem, ano, miloval, ale po čase to mezi námi prostě přestalo jiskřit. A pane, tedy hlavně z mé strany samozřejmě. Pane odpůrce, já se vrátím k tomu časovému údaji. Paní navrhovatelka, vy jste to sám slyšel. Pro mě to jsou dost závažné argumenty, i když to vypadá velmi romanticky. Uvědomte si, jakým způsobem celých 20 let paní navrhovatelka vůči vám žije, co k vám cítí. Po 20 letech vztahu, tedy ze strany paní navrhovatelky, k čemu vy jste došel? Já jsem došel k tomu, že ano, chodili jsme spolu 2 roky. Vy jste spolu chodili, to potvrzujete. To potvrzuji, 2 roky po maturitě. Dobře, máme nějakou společnou minulost, tedy vy máte nějakou společnou minulost, ano. Takže to není úplně jen tak nějaká romantika, tam opravdu mezi vámi vztah byl. Takže od toho se budeme dostávat dále, můžete pokračovat. Byli jsme spolu nějakou tu dobu, jak už jsem říkal. Mě po čase, jak to říci, ne, promiň, ale jsi trošku jiná bytost, jsi taková eterická bytost a já jsem vždycky stál nohama na zemi. Byl jste aspoň v tom počátku nějakým způsobem tou bytostí, jak vy říkáte, okouzlen? Bylo tam něco opravdového, ano, z vaší 2 roky strany? Jsem byl opravdu zamilovaný, to sama dobře ví, že jsme se měli rádi, to ano, ale... Takže jste ji miloval? To ano, ano. V době, dobře, kdy jsme spolu byli, kdy to tak jako je dané tak jako u normálních lidí to... Bylo. Pane odpůrce, vy vidíte, že paní navrhovatelka s vámi opravdu udržovala, já to znovu budu opakovat, 20-letý vztah, vy jste jí při těch srazech, toto všechno jsme slyšeli z úst paní navrhovatelky, vy jste jí při těch srazech, školních srazech, takzvaně utvrzoval v té její představě, vy jste si neuvědomoval, co s jejím životem děláte? Tyto srazy byly párkrát za rok, 2krát na jaře a v zimě a tam jsme si vždycky, protože jsme si to nastavili, já jsem to chápal tak, že hrajeme jakousi hru. A vy jste to chápal jako hru? Ano, chápal jsem to jako hru, protože mi to nepřijde reálné, aby vůbec tato situace vážně nastala. Už jenom to, že to byly tyhle maturitní večírky a my to všichni víme, jak to tam chodí, prostě dobře, kouřila se tráva, byla to spíš taková sranda, já nevím, jak někdo si to dokáže vzít za vlastní a celý 20 let je pro mě nepředstavitelné, nezlob se na mě, ale... Sranda. No tak... Jak se cítíte tady z této situace, pane odpůrce? No, protože mám Květu rád, tak je mi to strašně líto, ale zároveň nevím, co s tím, protože mi to nedává ten reál toho života a jako toho fungování. Dobře, já se vás tedy zeptám ještě, vy jste řekl, že jakési manželství paní navrhovatelka tedy má představu, že s vámi založí rodinu, že nějaké manželství byste měli mezi sebou uzavřít, protože jste jí to slíbil a nikdy, já podotýkám, nikdy jste jí to nevyvrátil. Od té chvíle, kdy jste jí ten slib dal. To znamená, že máte pocit, že by vaše manželství mohlo fungovat? Takhle. Podle mě jsou ženy na normální chození, pak jsou ženy, se kterými chcete založit rodinu a pak jsou ženy, dejme tomu, když to řeknu, které máte třeba jenom na milování nebo takové ty úlety, dá se říct. Dobře, jako... do jaké kategorie řadíte paní navrhovatelku? No, paní navrhovatelko, já vás žádám, abyste se snažila udržet v klidu, protože pravděpodobně opravdu uslyšíte asi věci, které se vám úplně nebudou líbit. No, ještě to musím říct, ty si nespadáš do té kategorie té rodiny, prostě já nikdy tomu taky tak nebylo. Jsme úplně odlišní od sebe, já s tebou, promiň, zlatíčku, mám tě rád, ale já s tebou plánovat rodinu nebudu. A bylo to krásný v té době, ano, ale trvalo to 2 roky. Říkáš tohle po takové době? Tak, paní navrhovatelko, my budeme pokračovat. Dobře. Pane odpůrce, tak já se vrátím k tomu exaktnímu slibu, který jste dal. Vy jste spolu udělali i nějakou smlouvu. Teď se musím zeptat tedy, vy nehodláte svým slibům dostát? Ne, rozhodně nehodlám. Rozhodně nehodláte. Děkuji, soudu to v tuto chvíli stačí. Pane právní zástupce navrhovatelky, vy máte nějaké doplňující otázky k panu odpůrci? Ovšem, že mám, děkuji. Pane odpůrce, prosím, postavte se. Já opravdu navážu na to, co řekl vážený soud. Mně připadá
jako opravdu velká absurdita a mě tedy zajímá, jestli opravdu i vy sdílíte aspoň trošku ten názor, že 15 až 20 let udržujete v podstatě moji mandantku jaksi ve falešné naději příslibu sňatku, zatímco vy si užíváte. Jste si vědom toho, uvědomujete si opravdu, že vy jste jí v podstatě svým slibem manželství nutil jaksi ke zdrženlivosti v rámci vztahu. Ona opravdu čeká 15 až 20 neuvěřitelných let jenom na vás, odmítá další muže. Já jsem jí k ničemu nenutil, to je za prvý. A za druhé, muže odmítat nemusela. To já, jako já jsem nikoho nedržel nebo tebe, aby to takhle bylo. To opravdu bylo tvé rozhodnutí. Opravdu se aspoň trochu, ani trochu nestydíte za své chování, pane odpůrce? Ano, stydím se za své chování, mělo to být asi svým způsobem jinak, ale teď už to spíš nevrátím zpátky a nemohu s tím nic udělat. Přiznáváte, že jste snad mohl vysvětlit tu situaci už dřív a nemuseli jsme se třeba tady sejít? To je pravda, to nepopírám. A na druhou stranu, každý to chápal asi nějakým způsobem jinak, nebo všichni mý kamarádi i to chápali jinak. Čili můžeme jaksi pochopit to vaše jednání jako jakési divadlo. Vy jste celou dobu hrál, byl jste úžasný herec, zatímco ale opravdu moje mandantka, pro ní to byla celoživotní láska. Opravdu ty city uchovávala pro vás. Vám byla lhostejná a od začátku jste opravdu věděl, že nebudete a nebudete chtít v podstatě dostát svým slibům. Tak to máme opravdu chápat. Od začátku jsem tuhle tu věc věděl a to je velmi kruté. Dobrý herec nejsem já, dobrý herec je ona, protože nerozumím tomu, že to takhle jako zavedeš a děláš toho, že to takhle, jako takhle, jak říkáš, to mělo být. Když ti všichni okolo mě říkají, já jsem tě prosil na kolenou několikrát, ať už prostě přestaneš, protože trápíš sama sebe, to je první věc, jako. A já už taky nemůžu, pravda. A to je ten soud, a jsme u soudu. To se není pravda. Vidíte, vy jste moji mandantku dovedl až pláč. Nestydíte se, pane odpůrce? Ano, stydím se, ale já už jsem taky ve stavu, kdy jsem z toho zoufalý, že jo, tak a ty jsi, Zlatíčko, prostě ty si žiješ úplně v jiném světě, který není ten reálný a to nedává dohromady. Že ty víš, že my patříme k sobě, celou tu dobu to víš. Pro boha, nepatříme, pro boha. Chodili jsme spolu jednou, dva roky. Děti a spolu žít, tohle všechno jsme si plánovali tohle společně. Tohle neexistuje, já jsem nikdy nic takového neřekl. Pane odpůrce, já od mé mandantky vím ještě navíc, že během několika třídních srazů vy jste opakovaně přislíbil ten sňatek. To byla opravdu velmi krutá hra, byli jste, myslím, tehdy to bylo na chalupě. To je vyznal lásku, po x letech bylo to nějaké adrevidendum. To je taková historka, o které jsem nechtěl úplně mluvit dobře. Takže ty třídní srazy probíhaly takovým, řekněme, my jsme si tak povídali, řeknu to i takhle, to byly takový punkový večírky, kde se teda hodně pilo, občas je les, kdy někdo něco nepamatoval taky. Já jsem se probudil v lese, kde jsem byl do půl těla vzlečenej, probudil jsem se až ráno, nějak to tam nastalo, pak jsme se šli dát polívku a žilo se tam tímhletím podivným způsobem, jo. Takže takhle se tam žilo a z toho je snad dostatečně jasné, že to celý byla taková jako legrace, že se popíjelo a dělali se ty hlouposti, jak se říká. Takže ta krutost tam z mé strany nemůže být, jako, nebo přeci tomu nemůžete myslet vážně, že jsem krutej, teď. Hlouposti. Já ten příběh dopovím teda slovy mé mandantky, jestli dovolíte. Vy jste potom po snídani, potom vlastně po té noci, když jste se probudil a pak jste se vrátil, vy jste vystoupil jaksi na stůl, který v podstatě můžeme brát jako takový piedestál a zdůraznil jste opravdu zase před svědky veřejně, jste opakoval svůj slib lásky a slib věrnosti a slib příslib budoucího příštího manželství mé mandantce. Ano, to je něco jako Romeo, tak jsme si udělali takovouhle srandu, takovýhle jako příběh, kde jsme si tam hráli nějaký postavičky, protože jsme to měli rádi. To nebyly žádný postavičky, ty postavičky jsme byli my dva. Já nežiju ve světě Roma a Julie, jestli jsi to do dneška nepochopila. Ne Roma a Julie, ale nás dvou. Tak to potom. Ano, odpůrce, dáváte takové sliby často ženám? Řekněte nám. No samozřejmě nedávám to. Sliby manželství, myslím teda konkrétně. No v žádném případě, to nedávám. To. Vážený soude, já bych ukončil výslech pana odpůrce z mé strany. Myslím, že si můžu dovolit konstatovat opravdu, že se jednalo z jeho strany o velice dlouhé zahrávání se s city mé mandantky, které trvalo 15 až 20 let. A myslím, že opravdu nastal čas, aby
nesl následky a důsledky svého jednání. Děkuji, nemám další otázky. Děkuji. Paní právní zástupkyně, vy máte otázky ke svému mandantovi? Ano, mám. Pane odpůrce, připouštíte, že jste svou snoubenku uváděl v omyl a tím jí způsobili jste trauma? Ano, to tak. Ano, tu hru jste s ní hrál pouze na srazech třídy nebo ještě někde jinde? My jsme nějakou dobu se taky scházeli ještě. Nebylo to tak, že by jsme to okamžitě jako rozpustili, nebo tedy z mé strany. My jsme se ještě samozřejmě párkrát vídali, ale já už jsem tak nějak jako nemohl v podstatě poslouchat pořád dokola. Párkrát pravidelně u mě v bytě v podkroví na Malé Straně, si tam i přespával, to je jak zlej sen. Ze začátku možná, pak samozřejmě už to byla taková situace, kdy už to jako nešlo, protože tam byl jako i nátlak a jsem cítil z toho, že to není už v pořádku. Dobře, ale vy jste se tedy s paní navrhovatelkou ještě poté i někdy scházeli, to jste mi neřekl. No, je pravda, že jsme se scházeli, ale jak říkám, já jsem prostě... Tak já vám to řeknu, chcete to tady slyšet, já to řeknu, já to řeknu tady nahlas teda, jo. Mě už prostě vadilo to, jak jste to měla vymyslený, že budeme sedět u okna, budeme koukat z okna celý zbytek našeho života, ty budeš povídat ty svoje historky o nějaký náboženství, o nějakých elfech a tohleto, já budu vedle tebe sedět, prostě budu dělat ano, ty máš pravdu. Takhle vždycky tak líbilo? To se mi možná líbilo, když jsem byl mladý prostě a byla to legrace. Pane odpůrce, obtěžovala vás ještě paní navrhovatelka nějak jinak? Chodily mi fotografie, neustále mi chodily dopisy, kde bylo napsáno, už se nám to blíží, teď už nastává ten čas. No, 3,5 roku jsem mu připomínala tady ten slib, že se blíží. A to je tohle jediné, co jsem slyšela, že ano, přijdu, ale teď už musím pracovně jít, ale zase přijdu, bylo to krásný. A už jsem ho nikdy neviděla, ale já na něho stejně čekám, protože vím, že oba máme ten slib a oba jsme v tom, jak bych to tak mohla říct. Paní navrhovatelko, já vás přeruším tady v této diskuzi, kterou spolu teď momentálně vedete, a mě opravdu zajímá jedna informace, která zde padla, a byla bych ráda, aby byla upřesněna. Postavte se. Pan odpůrce řekl a potvrdil, že jste se ještě scházeli i mimo ty srazy. Ano. Vy jste řekla v té diskuzi mezi vámi, že to bylo v jakémsi bytě na Malé Straně. Zajímá mě, pan odpůrce tam také přespával? Ano. To znamená, že přijel třeba na více dnů? Ano, klidně i na více dnů. To bylo, když se vrátil z té Ameriky právě. Pravidelně. Toto můžete potvrdit, pane odpůrce, to je pravda? Je tomu tak jsme spolu měli když nějaký intimnější vztah. Takže jakýsi poměr jste s ní v podstatě ale udržoval, nejen na těch srazech. Dobře, ale my jsme nebyli vázáni, já jsem neměl pořádku, nikoho, já se ptám na to, jestli jste se stýkali i mimo ty srazy. Mně ta odpověď stačí. Děkuji, paní navrhovatelko, můžete se posadit. Paní právní zástupkyně, můžete pokračovat. Děkuji, já na svého klienta nemám již otázky, ale ráda bych jenom podotkla, že údajný tedy slib manželství ze strany mého mandanta proběhl opravdu pouze na oněch třídních srazech, a to pod vlivem omamných látek, nikoli nikdy jindy při dalších jiných návštěvách, které tady paní navrhovatelka i můj mandant potvrdili. Dobře, děkuji. Paní právní zástupkyně, máte otázky k paní navrhovatelce? Ano, mám. Prosím, děkuji. Postavte se. Paní navrhovatelko, jak jste celých těch 20 let žila? No, ale na tom vůbec nesejde, jak jsem žila já, nebo jak žil on. Sejde jenom na to, že teď přišel ten čas žít konečně spolu, jak jsme si oba vysněli, jak jsme se domluvili. No, já myslím, že můj klient nemá sebe menší chuť začít takový život, nemýlím se? Rozhodně ne, a to dávám najevo už podstatnou dobu. Co když je to tak, že vy jste si také život užívala plnými doušky, ale nyní nemáte žádného partnera a tak se pouze snažíte zneužít starých studentských žertíků? Žertíků? Tohle nebyl žádný žertík, tohle byl osudový slib, velký slib, to s tím se nežertuje. To ne. Já se omlouvám, paní navrhovatelko, ale pravda opravdu není na vaší straně. No, tak to bych netvrdila. Řekněte mi, proč neberete vážně tu skutečnost, že můj klient s vámi prostě žít nechce? Ale on mi 20 let říká, že spolu budeme, já na něho 20 let čekám. No a dál? Od
Co dál? No rozumějte mi, vy si nechcete do svého života, do svého bytu přivést jiného partnera, než je můj klient? A jak byste to chtěla zařídit? No já nijak, to byste musela vy sama. Tak to ne, to by nešlo, to ne. Proč? Protože já miluju jenom Pavla, já nechci nikoho jinýho, já... A vy si neuvědomujete, že můj mandant má trošičku jiné představy o společném bydlení? Já vím, co on má rád, já ho znám skoro 20 let. Květuško, my jsme kamarádi, ale už to pokop, že já tě mám hrozně moc rád, jsme ale kamarádi, to... Ale tohle přece není pravda. Tak... Paní navrhovatelko, ale tohle to všechno je bohužel pouze vaše mylné představy o vysněné budoucnosti, vaší společné s reálným světem, to nemá nic společného. Tak. Vy si myslíte, že jsem jen takovej naivní blázen, nebo co? To jsem říci nechtěla, děkuji, nemám víc otázek na paní navrhovatelku. Pane právní zástupce, vy máte otázky ke své mandantce? Mám, děkuji. Paní navrhovatelko, pan odpůrce vám tedy před 15 lety, když vám bylo tehdy 18, dal poprvé slib, že s vámi teda uzavře manželství, který potom následně několikrát během 15 let opakoval. Nyní před soudem odmítá ten slib splnit. Vy potvrďte prosím ještě jednou soudu, hodláte ten slib splnit. Jakým způsobem, prosím? Já sňatkem, a to církevním, protože jsem věřící, a taky kvůli tomu, abychom se tady u soudu už nikdy nemuseli setkat. Myslíte u rozvodu třeba, kde by k tomu? U rozvodu. Přišlo náhodou. Výborně. Chcete nějakým způsobem taky, hodláte nějakým způsobem naplnit to manželství, konkrétně tedy myslím, jestli plánujete mít děti? Ano, ano, to je daný, že budeme mít 3 děti, protože mít 2 děti, to je jenom reprodukce a pro zachování populace je potřeba mít aspoň 3 děti. A já teďka jsem dostatečně zralá na to mít svoje první dítě. Jména ještě nemáme, to ne, ale budou určitě 3. Čili se snažíte vlastně tím plánováním té rodiny v podstatě udělat i službu společnosti, ano? Ano, určitě ano. Výborně. Vážený soude, jestli dovolíte, moje mandantka mi dala k dispozici korespondenci, kterou teda adresoval pan odpůrce mé mandance. A tou korespondenci bych rád dokázal, že nešlo pouze o jaksi jednostranný vztah nebo náklonnost ze strany mé mandantky vůči panu odpůrci, ale že to opravdu bylo vzájemné. Já bych rád citoval, třeba by vás to mohlo zajímat, kousek z toho dopisu mohu? Určitě. Děkuji. Takže cituji slova pana odpůrce z dopisu mé mandantce. Cituji: Má milá Květuško, dostal jsem tvůj krásný dopis vonící po jarní trávě. Nic jiného než romantické chvíle s tebou nenaplňují mou duši. Co pak nevidíte, že to je že fakt, že to je sranda, pardon, ale to tak to snad... Pane odpůrce, postavte se. Pokud použijete nějakou další vulgaritu, tak vám udělím pořádkovou pokutu ve výši 5 000 korun. Můžete se posadit, pane právní zástupce, můžete, nediskutuji s vámi. Můžete pokračovat. Vážený soude, opravdu za těch pár let je těch dopisů opravdu hodně. Myslím, že jasně jsme prokázali, že nešlo pouze o jednostrannou záležitost v rámci tohoto vztahu a citu, ale o oboustrannou záležitost. A manželství z našeho pohledu v podstatě nic nestojí v cestě. Domníváme se, vlastně jsme přesvědčeni, že pouze pan odpůrce se jaksi bojí udělat ten poslední dospělý krok a vykročit do společného života s mou mandantkou. Děkuji, nemám další otázky. Děkuji. Můžete se posadit. Děkujeme. Jednání pokračuje v dokazování výslechem prvního svědka. Soud předvolává svědkyni Karlu Pátou. Dobrý den, paní svědkyně. Paní svědkyně, v jakém vztahu jste k oběma účastníkům jednání? Já jsem Karla Pátá. Karla, protože tatínek je velkým milovníkem španělských zemí a její historie. On sám je Karel Pátý. Jsem profesorkou gymnázia, kde oba studovali. A jsem profesorkou španělštiny. Květuška byla výborná studentka. A Pavel, to byl darebák. Kdyby za ním nestáli tělocvikáři, tak by mu to neprošlo.
Paní svědkyně, než se vás zeptám tedy, co by mu neprošlo, tak vás požádám, abyste mluvila hlasitěji, protože já vás téměř neslyším. Rámcově jsem slyšela, co jste řekla, ale pro příští chvíle je nutné to vyjasnit. Takže co by mu neprošlo? No, to nemravné chování na řadovně. Bylo to na vyloučení. To, co se dělo na Žíněnce za švédskou bednou. Odporné. Vy jste při nějaké situaci, řekněme intimní situaci, přistihla pana odpůrce? Ano, přesně tak. Přistihla jsem je a viděla jsem úplně všechno. Pavle, my jsme v nářadovně nikdy... To jsi nebyla ty. Byl vždycky lup. Můžu požádat o slovo? O slovo můžete požádat pouze v případě, že celou situaci chcete vysvětlit této oddané a věrné ženě. Jestli mu poprosím. Prosím, postavte se. Šlo o to, že my jsme si udělali takovou, jak už to u nás bývalo, takovou legraci s paní učitelky, která vždycky byla zásadová, tak jsme právě s tělocvikářem připravili takovou situaci, že to bylo celý nahraný, že tam mělo dojít nějaké jakési kmilování a že ona z toho bude vyjevená, že potom bude vyprávět a že bude chtít vylučovat a tak. A to vlastně celý ten problém zase šlo o takovou legraci, vlastně nemá to podtext a vlastně se tam nic nestalo, takže... Jsi byl vždycky darebák a vždycky budeš. Už jste už byla mladá, stará, už tam. No dovolte. Tak, pane odpůrce, můžete se posadit. Tak, máte ještě něco, paní svědkyně, co byste soudu chtěla sdělit? Já odpovím na vše, na co se mě zeptáte. Dobře, tak odpovíte na otázky pana právního zástupce. Pane právní zástupce, navrhl jste předvolání svědkyně, můžete začít s výslechem. Paní svědkyně, my tady dnes řešíme příslib manželství, který dal pan odpůrce mé mandantce. Vy jste byla přítomna u toho slibu, kdy vlastně na tom maturitním večírku k němu došlo? Ano, byla. Zkuste nám nějak popsat tu situaci, teda jak to tam asi vypadalo? Studenti hráli různé společenské hry a pak došlo na líbání. Pohybovali se v jakémsi magickém prostoru a měli utvořit dvojice s tím, že Pavel šel okamžitě ke květušce. Ten vůbec nezaváhal a později prohlásil, květu budu milovat celý život. Čili už v té době bylo jasné, že pan odpůrce měl zájem o paní navrhovatelku. Ano, bylo. Evidentně jasně. Jí vyšel hned vstříc. Vy jste řekla, teda jste citovala jeho slova. Ještě jednou, prosím, řekněte, jak to řekl. Květu budu milovat celý život. Dobrá. To ale ještě opravdu není příslib manželství, takže asi to mělo nějaké pokračování dál. Ano, pak jestli, to pokračovalo. Já si tedy pamatuju, že jste byla, paní profesorku, promiňte, poměrně hodně opila, že jste tam takhle kroužila. A co si pamatuju, jak jste řvala, Vašku, Vašku, vezmu si tebe, kde jsi, Vašku, kde jsi? Takže to je úplně mimo mísu. Takže ten názor asi... Zkuste pokračovat, prosím, teda v tom příběhu. Tedy pan navrhovatel vyšel vstříc s těmi slovy mé mandance, že ji teda bude milovat. Co bylo dál? Pak to dále pokračovalo. Byly studentské svatby s tím, že se teda navrhlo, že se budou uzavírat sňatky a tvořily se páry. A já jsem tehdy byla 23 letá hezká, ale mě si nikdo nevybral, takže jsem seděla jen tak... v rohu na židli, zpozdálí jsem to sledovala. Čili konaly se teda nějaké studentské svatby. Ano. Pak ale teda došlo k těm slibům, že uzavřou opravdový sňatek až do vrší tedy věku 33 let. Kdo s tím nápadem přišel v té společnosti? Kdo? Zkuste ještě. Pavel. Pan odpůrce přišel s tím návrhem, ano? Vždyť je to darebák. Už tenkrát věděl, že bude květušku trápit, že nebude chtít dostát svého slibu. Tam tehdy ale, pokud vím, padlo více těch slibů mezi studenty. Ale písemně se uzavřelo pouze ten jeden slib. Který? Který měl zavazovat právě květušku s Pavlem. Vážený soude, paní svědkyně momentálně potvrdila opravdu, že pan odpůrce to už tehdy musel myslet vážně, protože mu to stálo za to, aby tento svůj slib, příslib manželství stvrdil s mou mandantkou opravdu písemně. Bylo to jediný případ ze všech těch slibů, kdy opravdu došlo k písemnému stvrzení. Čili to myslel
vážně a opravdu je teď na čase, aby svůj slib splnil. Děkuji, nemám další otázky na svědkyni. Děkuji, paní právní zástupkyně, vy máte otázky ke svědkyni? Ano, mám. Paní svědkyně, to si opravdu nepamatujete, celý ten začátek toho slibování manželství? Vy opravdu nevíte, jak to celé začalo? Už jsem řekla, je to darebák. Je to darebák. Jaké by podle vás bylo to manželství? Protože jistě by byl tady pan odpůrce darebákem i během něj. Je lepší mít někoho než nikoho. No to je váš názor. Vy jste svobodná? Ano, já jsem stále slečna, ale nepohrdnu plnohodnotným vztahem, který bude trvat celý život. No já se chci zeptat, zdali souhlasíte s uzavřením manželství, kde není vůle na obou stranách? Ano, jistě je možné uzavřít takový sňatek a až teprve časem se ukáže, jestli je vlastně šťastný. Můžu vám z dějin vlastně říct několik případů, jako třeba infantka Izabela, což byla dcerou krále Karla V., krále španělského. Paní svědkyně, já vás zastavím, ano? Přednášku o historii Španělska si necháme na jindy. Tady se budeme věnovat tomuto sporu, který je mezi paní navrhovatelkou a panem odpůrcem. Odpovídejte stručně, jasně a konstruktivně na otázky paní právní zástupkyně. Rozuměla jste? Ano. Dobře, děkuji, můžete pokračovat. No jak vidíme tady z výpovědi paní svědkyně, stejně tak ona i jako tady paní navrhovatelka trvají na zastaralém středověkém názoru. No dovolte, Karel V. to už je novověk. Trvají na podivném názoru, že k uzavření manželství není potřeba vůle obou snoubenců. Naše strana však s tímto absolutně nesouhlasí. Žijeme v 21. století a manželství nelze vynucovat. Děkuji. Máte ještě nějaké další otázky? Z mé strany je to vše. Děkuji. Děkuji. Tak paní svědkyně, váš výslech je u konce, můžete se posadit. Jednání pokračuje v dokazování výslechem druhého svědka. Soud předvolává svědkyni Terezu Koustkovou, rozenou Lindovou. Dobrý den, paní svědkyně. Paní svědkyně, v jakém stavu jste k oběma účastníkům jednání? No, my jsme byli všichni tři spolužáci. Dobře, můžete nám něco říci o počátcích vztahu paní navrhovatelky a pana odpůrce? Začali spolu chodit v tanečních, to bylo ještě v 9. třídě na základní škole. No potom jsme šli všichni na gympl do stejné třídy. Byla to taková krásná romantická láska. Oni byli jak plišáčci, plišoví medvíci. Pořád se k sobě jenom tak tulili tvářičkama a nosánky o sebe jako eskimáci. No moc hezký pár to byl. Moc hezký pár to byl a byl to pravděpodobně velmi zamilovaný pár, je to tak? Kdy se začalo projevovat, že pan odpůrce již není v tom vztahu ten zamilovaný? No, my jsme s Pavlem začali jako kamarádit, na nějakých akcích jsme spolu byli. No, prostě jsme spolu začali chodit a Květušce, ty jsme nic neřekli, bylo to prostě úplně tajný. Terezo, jak se to mohla... To znamená, že pan odpůrce takzvaně žil dvojí život? Mhm, ano. A tak. Kdy ten dvojí život přesně začal? No, začalo to v druháku, bylo to nějak na jaře, když mě Pavel pozval na čundr do Českého ráje. No já jsem se tehdy hrozně divila, proč nepozval Květušku, no ale jela jsem a tam jsme se prostě dali dohromady, Pavel mi všechno řekl. Tak ale na tom maturitním večírku se s paní navrhovatelkou zasnoubil, v uvozovkách řečeno. Ano, ano, to je pravda. My jsme spolu byli jakoby inkognito, naprosto tajně a mě to tak vyhovovalo. Snad to není pravda. Paní svědkyně, vám nevadilo, že pan odpůrce s vámi, já použiju vaše slova, jezdí takzvaně po čundrech, vy tam s ním vlastně intimně žijete, má s vámi pohlavní styk, ale na veřejnosti se prezentuje někým úplně jiným, jinou ženou? Vám to nevadilo? To bylo tak. Květuška byla vždycky mnohem hezčí než já, strašně krásná, takže vůbec se nedivím tomu, že jako na veřejnosti se s ní chtěl Pavel prezentovat. No ale spolu jsme si s Pavlem rozuměli, já jsem byla ta racionální pro život, takže prostě takhle jsme to měli nastavený, takhle to bylo a vyhovovalo.
Máte mezi sebou nějaké kontakty ještě v této době? No, tak my jsme kamarádi do dneška. Pouze kamarádi? Už jenom kamarádi. My jsme se spolu rozešli, to bylo ve druháku na výšce. Pavel tehdy odjel studovat do Ameriky, tak jsme se jako dva rozumní lidi domluvili, že vztah na dálku nemá smysl. Vy jste vdaná, ano? Ano, já jsem vdaná, mám 3 děti. Dobře. Děkuji, paní svědkyně. Paní právní zástupkyně, navrhla jste předvolání svědkyně, můžete začít s výslechem. Děkuji. Paní svědkyně, jste se zúčastnila všech těch srazů v Krkonoších? No, všech určitě ne. Jako už jsem řekla paní soudkyni, já mám rodinu, a takže čas mi to nedovolí vždycky, ale když můžu, tak jedu. Dobře, ale na tom inkriminovaném srazu, kde byl opakován slib, jste byla? Jo, no, tam jsem byla. No, říkáte to trošku zvláštně, co se tam, jak to celé probíhalo? No, ono to bylo takový, víte, já nevím, no, co jsme tam tenkrát hulili, bylo to takový docela divoký tam. No, ono se to celé neslo v takových renesančních slavnostech. Mluvili jsme tam ve verších, básnili jsme tam Shakespeara. No, bylo to takový docela divoký, já jsem pak měla i výčitky, když jsem přijela domů, tak jsem to řekla manželovi, bála jsem se na jeho reakci, ale on to vzal s humorem a řekl něco ve smyslu jako, když to viděl jenom Krakonoš, tak je to v pořádku. Zasmáli jsme se tomu společně a přešli jsme to a vzpomínám na to dneska hezky. Takže chápu to správně, že v podstatě vše, co se na této akci odehrálo, se nedá brát úplně vážně. No, to rozhodně nedá. A ta umluva a úpis z maturitního večírku, ten se dá brát vážně? Ale to vůbec ne. Prostě každý racionální člověk, nic proti tobě, Květuško. Ty si myslíš, že jsem jako nějak úplně hloupá, nebo co? Ale ne, Květuško. Třeba ty nevíš, jak to chodí u smluv, že se dva dohodnou a podepíšou? Květuško, ty seš jenom strašně naivní, promiň, my tě máme strašně rádi, ale seš hrozně naivní. Takhle každý racionální člověk by prostě pochopil, že to je for, že to je sranda, že to je žert. Jenom takový odreagování. Já se teda směju až teďka. Paní svědkyně, a věděla jste o tom, že tady paní navrhovatelka to tak nebrala? A to doteď? No, to ne, to já jsem byla zaskočená, to až když mi Pavel řekl, jestli bych šla svědčit, tak jsem se to dověděla, jak ona to vlastně vážně jakoby brala celou dobu, no. A to vás nikoho nikdo nic jako nenapadlo při těch jejich vycházkách do přírody a tak podobně? Ne, vůbec, to bylo absolutně normální, takový jenom prostě hraní si, utíkání do světa, fantazie, odreagování se. Fantazie, no jistě. Vy jste spolu chodili jak dlouho? No, my jsme spolu chodili od druháku na střední, do toho druháku na vysoký, když pak teda Pavel odešel do té Ameriky. Takže 4 roky. No. A se vším všudy? Byl to plnohodnotný vztah? Jak jsem říkala, to bylo jako tajný, jo, ale jinak to bylo plnohodnotné. My jsme se perfektně rozuměli, jako měli jsme to přesně domluvený, nastavený, jak to mezi námi bude. Jak si tohle mohla udělat, když ovšem si věděla o náš všem vztahu, si věděla, jak jsi to mohla udělat? Květuško, promiň, já jsem nevěděla, že ty to bereš takhle vážně. Nikdo nic nevěděl najednou. Byl to prostě plnohodnotný vztah, ale vám manželství neslíbil. Ne, neslíbil, a taky kdyby slíbil, tak bych to pochopila jako for, že jo? No, teď. Vážený soude, z výpovědi tady paní svědkyně je zřejmé, že nelze brát vážně studentské žertíky a s tím spojené různé studentské úmluvy, absurdní sliby, které vznikají, protože kdybychom to měli brát vážně, tak se mnoho věcí na světě stalo jinak. Děkuji, za mě je to vše. Pane právní zástupce, máte nějaké otázky ke svědkyni? Mám, děkuji. Paní svědkyně, vy tedy evidentně jak si zlehčujete a snižujete vážnost toho příslibu manželství. Mě by zajímalo, vzniklo v té vaší třídě, kde teda se dalo několik těch bláznivých slibů manželství, vzniklo z toho třeba nějaké manželství nebo ne? No, to právě, že vůbec nevzniklo. Všechno to bylo jenom na úrovni fantazie, hry. Prostě to se nedá vůbec brát jakoby vážně. A to ta naše třída. Mně nebylo slíbený žádný kamarádství, mně bylo slíbený manželství, tak jak to slyšíš? Květuško, ale teď takhle jsme si hráli ve třídě úplně všichni,
to víš. Jsme jenom kamarádi, nikdo není s kým druhým. To mě nikdy... To je opravdu velmi krutá hra, nezlobte se na mě, paní svědkyně. Ta vaše třída, ta vaše komunita opravdu bude docela jako nekonformní, mám takový dojem. No, to jste pochopil teda naprosto přesně. Například i tablo. Když jsme si nechali dělat tablo, tak jsme ho pověsili na strop. Na strop v pasáži, k tomu jsme dali dvoje štafle a kdo si chtěl jakoby podívat na to tablo, tak musel vylézt po těch štaflích. Paní svědkyně, nemáte pocit, že dnes už, když vám je všem 33 let, tak je konečně na čase, aby třeba i vy a možná i moje mandantka, ale hlavně pan odpůrce konečně dostal rozum a konečně se začal chovat jako opravdový muž a chlap? Ale takhle třeba i já osobně se hrozně ráda jezdím odreagovat na tyhle naše srazy. Ale myslím si, že já stojím nohama pevně na zemi. To tady Květuška s Pavlíkem, ty jako lítali někde prostě v oblacích. Ty jsi nikdy neměla žádnou smlouvu? Nikdy v životě? Květuško. A nevíš, jak to chodí u smluv? Už jsme dospělí. Právě proto, že jste dospělí, nemyslíte si opravdu, že je na čase, nebo vůbec, že by se slib manželství měl splnit? Bavíme se tady, paní svědkyně, o příslibu manželského svazku. Někdo to slibuje před Bohem, někdo před soudem. Já vám naprosto rozumím, ale povím vám to asi takhle. Cokoliv je, v okruhu 10 mil okolo naší třídy, tak to absolutně nelze brát vážně. Protože na normálních slezinách tam se třeba ukazují si navzájem fotky s dětskýma prdelkama. Co si ukazujete vy? No, my hrajeme takovýhle hry a je nám fajn. Vážený soude, dovolte, abych zakončil tento výslech paní svědkyně. Já si jenom dovolím poukázat na fakt, že pokládáme přístup paní svědkyně a v podstatě i pana odpůrce k této věci, vážné věci, opravdu za amorální. Z toho důvodu postoje paní svědkyně pro nás ztrácí její výpověď absolutně veškerou výpovědní hodnotu. Děkuji. Děkuji, paní svědkyně, váš výslech je u konce, můžete se posadit. Právní zástupci, máte nějaké další návrhy na doplnění dokazování z vaší strany? Nikoli, děkuji. Děkuji. A z vaší strany? Také ne. Děkuji. Soud usnesením prohlašuje dokazování za ukončené. Nyní dávám prostor pro vaše závěrečné návrhy. Pane právní zástupce, prosím, můžete začít. Děkuji. Vážený soude, během dokazování jsme se dozvěděli mnohé okolnosti a skutečnosti, které vedly ke slibu manželství. Ku příkladu, jaká vládla atmosféra ve chvíli slibu a opakování tohoto slibu. Slib však zůstává slibem, ať je vysloven kdekoliv. Je morální povinností každého člověka své sliby plnit, a to i takové sliby, které se mu zdají nesplnitelné. Trváme tedy na svém návrhu na splnění povinnosti uzavřít manželství. Děkuji. Děkuji. Paní právní zástupkyně, váš závěrečný návrh. Vážený soude, jak vyplynulo z jednání, slib manželství byl učiněn i zopakován v situaci, kdy vždy šlo o nějakou hru na vztahy. Ať už to byla hra romantická či blížící se realitě, pořád to byla jen a jen hra. Ano, souhlasíme s tím, že sliby se mají plnit, ale sliby vyřčené s plnou vážností, což v tomto případě rozhodně nebylo. I nadále jsme zásadně proti návrhu. Děkuji. Paní navrhovatelko, postavte se. Vy nadále trváte na svém návrhu, ano? Trvám, já miluju jenom Pavla a nikoho jiného nechci. Dobře, děkuji, můžete se posadit. Pane odpůrce, postavte se. Vy i nadále s návrhem nesouhlasíte? Nesouhlasím. Dobře, děkuji. Můžete se posadit. Soud rozhodne. Přítomní, povstaňte a vyslechněte rozsudek jménem republiky. Návrh na splnění povinnosti odpůrce uzavřít manželství s navrhovatelkou se zamítá. Žádný z účastníků nemá právo na náhradu nákladů řízení. V řízení bylo prokázáno, že uzavření smlouvy nemyslel odpůrce vážně. Dle ustanovení paragrafu 552 o právní jednání nejde, nebyla-li zjevně projevena vážná vůle.
Osoba slibující uzavření sňatku není tímto slibem podle paragrafu 3 písmeno D nového občanského zákoníku vázána. V případě přislíbení uzavření sňatku se nejedná ani o veřejný slib dle paragrafu 2884 zákona číslo 89/2012 sbírky občanského zákoníku. Soud skončil, můžete odejít. A jak to pokračovalo? Žádný happy end se nekonal. Pavel se oženil asi za půl roku s Američankou a odstěhoval se někam do Tichomoří. Květa pražský romantický byt prodala, všechno v něm taky, a s jednou taškou odešla ve svých 33 letech konečně hledat opravdovou lásku. A našla. Po dvou letech si vzala svého psychoterapeuta.